Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, hlas Mr. Invecto. Dneska je 17. srpna letopadně 2015. Zase máme hnusné počasí, takže jsem se dnes rozhodl, že se vydám do Kutné Hory. Města, kde jsou dvě katedrály a je tam Vlašský dvůr. Ten mě láká ze všeho nejvíc, protože mě zajímá historie mincí, peněz a ražeb. Před pár týdny jsem byl v České mincovně, kde se razí současná česká měna, kterou máte v peněžence. V tomhle odkaze se můžete podívat na ražbu 20 korun. Předtím jsem byl i na Slovensku v Kremnici, takže mě osobně Vlašský dvůr hodně zajímá. Pod tímhle videem uvidíte odkaz na mé stránky z cyklu Urban, kde uvidíte fotografie z dalších hradů, zámků a technických památek. A další video natočím v Kutné Hoře. Lidi, tak se zatím mějte a ahoj.